tady máme rastrovací konfokální laserový mikroskop od firmy Olympus. Je to typ Lext OLS 3000. Je určený pro studium morfologie pevných materiálů, tedy vzorků objemových, ale také tenkých filmů, ale i vláken a prášků. Není určený pro pozorování vzorků, které obsahují velké množství tekutin, anebo sami v nějaké tekutině jsou. Důvodem je to, že se k rastrování používá laserový paprsek o vlnové délce 408 nanometrů, tedy fialové světlo, a toto záření tekutinou neprojde. Takže tím pádem by se ztratil vlastně, nebo ztratil by se detaily toho povrchu a samotné té morfologie. Konfokální princip spočívá v tom, že se tvoří optické řezy. Jedná se o to, že se snímají v ose Z po určitém úseku vždy zaostřené body a světlo mimo rovinu zaostření se odfiltruje. Jednotlivé optické řezy se potom softwarově složí do výsledného obrazu a získáme tak nejenom 2D obrázek, ale také 3D zobrazení povrchu. Velkou výhodou je také to, že je možné výsledný černobílý obrázek z konfokálního módu obarvit uměle a tím zvýšit kontrast anebo dovolit některým detailům povrchu vystoupit. Mikroskop samozřejmě pracuje také jako klasický optický polarizační mikroskop s horním osvitem. My tady máme speciálně pro tady studium morfologie polymerů a polymerních materiálů rozšíření využití tohoto mikroskopu, a to díky horizontálnímu trhacímu zařízení od firmy Labortech. Je to zařízení, které umožňuje deformaci polymerních materiálů v tahu, a in situ je možné snímat proces deformace nadmolekulární struktury. Po určitých intervalech je možné tahový test zastavit a nasnímat povrch, morfologii toho materiálu a v testu zase pokračovat a potom vlastně celý ten průběh toho deformačního děje zaznamenat a zdokumentovat.